další video, nebo ale spíš druhý díl s mým kámošem, čau. Čau. A dneska chceme udělat soutěž o peta a hlavně otevřít peta, jako mě. Protože mám, pokud jsem si kaktusy, mám tam nějaké ještě melouny, tak to sklidím a prodám. Koupíme se vajíčko a hlavně ještě dneska, co jsem to chtěl. Jo, dejte like a odběr se zvonečkem a dáme aspoň 3 lajky, teda co? Ne, 5 lajků, zase. U minulého videa, jakoby u minulého videa jste nedali žádný like sice, ale mě to baví prostě s kámošem, takže jsme natočili i tak další díl. A já to nebudu zdržovat, jdeme na to. Dejte like a odběr se zvonečkem. No tak jdeme sklidit kaktusy. Jo, počkej, tak kamo, mi to ukázalo, že šáhá na tvoji zahradu. Tak schodím tady nějaký melouny. Před chvilkou byla noc, což je super. Tak kámo, prosím, ať mám na vajíčko. Tak co tady to má pustit? Kámo, já jsem na vajíčko. Co? Mám na vajíčko. Takže lidičky, jdeme si koupit vajíčko. My pak vybereme, jakýho peta budeme. Dobrý, koupím si... Je tam uncommon egg, tak si ho koup a Dobrý. common egg. Počkej, já jsem si koupil ten Vadrinken, no to je jedno. Já jsem si chtěl jenom něco zalejt. To nevadí. Já stejně tady Ne, dobrá. Tady pozbírám strawberry. Hej, a lidi, dneska můžu otevřít i rare vaďku, takže možná, ale jenom jedno mám. Takže... Jestli to nevadí. Takže můžeme otevřít. vážně. Jenom... Kolik to aspoň stojí, kámo? Tam nevylezu. Tohle nemučí, chci jeden kvadrát, kámo. Dobrý, tak já nemám zase na vajíčko. Dobré, prosím. Pozbírám tady všechny strawberry. Klikám co nejvíc. Jo lidi, zítra budeme točit možná Rivals, že jo, Šímo? Ano, budeme točit Rivals, jak tam budu mít FPTčko, šudanou. Dobrý, ne, Dobrý, kamo, nemám na vajíčko, ještě 3000, no nic. Tady pozbírám tomáta. Možná někdy Steel Brainrot. Jo lidi, když Šíma nebude mít čas, tak budu točit sám. Ale hlavně, kamo, tu bude třeba Fortnite. Někdy si se Šímou. A někdy i Far Cry, jestli znáte Far Cry. Tak teda pište do kamo, sorry, ale já jsem teď natočil. Bo lidi, já jsem teď natočil short, kde jsme se omlouvali, že jsme vlastně neměli zaplý komentáře u toho videa. Teď možná, kamo, nevím, jestli teď u tohohle videa budou zaplý komentáře, to fakt nevím. Ale... No. A to, že prostě to bude třeba, no jestli znáte Far Cry, tak to bude i Far Cry. Třeba Far Cry, no bude tu Far Cry 5 pak, no zítra můžu točit taky Far Cry, takže zítra bude jeden díl z Far Cry, jeden díl z... Omlouváme se. Můj kamarád, omlouváme se. Udělat YouTube kanál a já můžu třeba natáčet taky Roblox, ale můžu taky natáčet Far Cry, ale ne New Dawn 3 a ta 6, to je ta nejnovější. No, bude 7. Lidi, omlouvám se, že teď spadl telefon. To je jedno. Snad vám to je jedno. Hele, a budeme čekat 10 minut, než si nám otevře vajíčko, takže tohle bude tak přes 10minutový video. Ale co je tam na to? Jo, prostě, jo, a lidičky, zapomněl jsem na tým Jandel. Jdu si joinu do týmu Jandela. I hned. Jo, lidi, zanechte like a odběr se zvonečkem. Takže lidi, dneska budeme bratranci, ale 2x bratranci i v Robloxu. Počkej, to nejde. Tobě to nejde. Ale ready omelet. Počkej, tak to mám, ne? Já to nemám, what? Tak co mi je? Vidíš můj skin dobře? Stej jako... To je jedno, já to pak opravím. Vidím ho normálně bejten, bo jak mu to divný. Já taky.
Kamo, tak to asi Dejte budu mi pak muset prostě opravit. nápis. Sorry lidi, a ty nedupej, prosím. Sorry lidi. Jest, mám ho, let's go. Tam dostal jsem nějaký... Dneska moc bratranci, Wow. dvojí bratranci, jupi. Lidi, nikdy, omlouvám se, ale nikdy se mi takhle syká počítat, že se mi omylem vypne, že jo, Šímo. Jo. Nikdy se mi, kam, ale fakt, já prostě jako třeba někdy hraju a omylem třeba bouchnu do toho, do stolu, ne, a prostě se mi to jakoby trošku na chviličku vypne. A nebo se to vypne na pořád. To je jedno, aspoň si to teď nevyplo na pořád, jinak bych do toho musel mlátit, ha. Teda co? No Já nic. to lidi, jaký jsem tady. Hele, Šímo, máš ten rare egg? Můžeš ho otevřít teď? Jo, můžu. Jo, tak můžeme, tak pojď. Tak co ti padne, pojď. Já to sice nevidím, ale pojď. Jo, teďka. Pojď. Co ti padlo? Rooster. Krásně. Dobrý, nebo ne? Nevím, co dělá, vypadá jako chicken jockey, teda co? Co to Toho už musím prodat, kámo. Počkej, kolik to stojí? 985 milionů. 985 milionů, už to z toho dostává bilion, kámo. To je jedno. 7 minut lidi, 7 minut. 900. A fakt, když přímo nebude mít čas, tak prostě budu sám točit třeba, no je ten Far Cry, bychom mohli. Šimo, počkej, a kdy nebudeš mít třeba čas? Prostě až nikdy nebudu mít čas, to je lehký, ne? Děkuju. Nemáš zavždy pravdu. Dej mi nějaký trilion, dělám se. Kamo zase. Omlouvám se lidi, teď si mi zase vypla obrazovka. Hele, 7 minutek, to už bude. Hele, je to silver kaktus. Brosky, je to silver kaktus. Nechám si na něj asi mutace. Brosky. Ale v příštím díle necháme virus Beanstalk. Potřebujeme prickly plants, potřebujeme píchlavý věci. To je přesně kaktus. A nebo prickly pear. Čekáme na další seed shop. Za jak dlouho je? 40 vteřin. Jo, lidi, byl tam. A teď, ještě před tímhle seed shopem byl Romanesco, kámo. Jo, byl normálně Romanesco. Hele lidi, napište do komentářů, jestli teda ty komentáře budou zapnuty, jo, jinak jestli ne, tak se omlouvám. No, prostě Team Jandel, to je určitě napište teda co. No, vlastně u minulého nebyly otevřený nebo nebyly prostě komentáře, takže napište tady Team Jandel nebo Team Sami. Ale napište mi hlavně do komentářů, co bychom mohli dělat ve 4. díle. Než jakoby ve 3. díle necháme vyrůst ten Beanstalk. Tak co jsme mohli udělat ve 4. díle? Šímo, co si myslíš, že bychom mohli udělat ve 4. díle? Nejlepší odpověď. Nevím. Jak nejlepší odpověď? No nejlepší odpověď, nevím. Ten nejlepší, co můžeme dělat, nevíme. A nebo bychom mohli mohli udělat nějakou Grow Garden hádanku, jestli to uhodnete třeba. A nebo bychom mohli prostě dělat questy. Jo, achievementy. Ale nebo uděláme třeba prostě, já nevím co, třeba nějaký soutěže ještě, ale musíte se na nás joinout. Přidat si nás. I'm not Sigma, I'm Jandel. Ne, já spíš bych řekl tým. Koukejte, tady je Týmísek 989 a já Mikulas. Potržitko je to 8. Ale to já už jsem říkal to na tom shortu, akorát že... Takže se nás můžete když tak i přidat. Jo, dejte like Akber. Ale si teda máte a když budete třeba začátečník, tak já vám úplně něco dám a budete s náma třeba někde i točit, prostě budeme se psát a tak. Ale nesmí to být anglický, prostě jako třeba Skillux, náš kamarád, ale on byl rok v Česku, umí docela hodně, ale občas říká i anglické věci, protože teďka je vlastně bydlí v Anglii. Hele lidi, teď vám dám takovou otázečku. Nebo ne otázečku, teď vám prostě řeknu. Dejte odběr, pokud jste tým Jandel, a dejte like, pokud jste tým Sami. Že jo? Teď za 4 minuty to máš. Jo, Šimo. Slyšel jsi to? No.
Team Jandel. Zavři Počkej, ne. Team Jandel, odběr. Team Sami, like. A zase s tím tulipy. Kámo, necháme to, jak to řekl Mickey. Ukáž, ty kráso, no. Kolik stojí? Kámo, mám 29 000 dalších. Jo, tak lidi, sice jste nedali lajky na to, aby jsme natáčeli, jakoby, víte, jak to myslím, že jste nedali na tom jednom videu lajky, nebo těch 5 lajků, aby jsme dělali videa každý. Mickey, sorry, ale jdu na kolo. Jdeš na kolo? OK. Tak čau. Tak čau. Lidičky, Šíma tu není tentokrát, teď tu jsem sám. Děláme se opening teda sami, což nevadí. Ale chtěl jsem vám říct, že na minulém videu jste nedali, no já nevím, kolik jsem říkal lajku, ale 5 nebo 10. Ať natáčím každý den 2 díly. Sice se to nedali, ale kámo, mi to prostě baví, takže pro vás udělám všechno, klidně, je to jedno. A dejte like, odber se zvonečkem, za chvilku se otevřeme vajíčko a dál, nevím, 2 minuty. Co se změní za 2 minuty? Jo, a v shopu jsou bambusy vlastně. Let's go, kupujeme. To hned prodám, protože chci prachy, money. Víš co? Teda co? Sníme si je třeba sem. Já jdu radši šetřím místem trošku. Šetřím místem. A lidi, pokud znáte mají restaurant, tak budeme točit, protože mě to na jednom účtě strašně bavilo. Mám tam třeba ruin table a chodit ke mně exploreři. A vy to, no některý to podle mě neznáte. Jako mají víte Big Games, ale ještě na druhém účtě, tak v Pet Simulatoru 99, tak mám huge kvůli tomu, že jsem nějakým top 5000 players. Což absolutně nechápu a moc jako Big Games, že jsem prostě 5000. Ale nechápu v čem jako 5000. Jako nějaký fish, něco contest, něco fish, nevím, co tam bylo napsáno, to teď nevím. Ale bylo to prostě to. Já se jdu podívat, co je v Gear Shopu. Jako sice nemám na nic peníze, ale se podívat, co je v Gear Shopu. Šíma šel teda na kolo a hodině do 18:59. Což už jakoby, no 2 díly, jakoby jeden byl ve 4 a teď je vše v 7. Tak, Basic Sprinkler, což jim byl Grandmaster znova. Dám se co ještě v tom pet shopu, sice jsem tady byl, ale jo, za 16 vteřin se to změní. Jo. Jsou tady starý vajíčka, jestli jste byli na updateu, prosím. Stojí 19 robuxů, to není moc, ty vole, kolik stojí ten druhý? 109, 50, 89, 129, 119, 140, to není moc, jako, tak prosím, co tady bude za vajíčka? Ne, jakože prosím, co tady bude za vajíčka? 3 vajíčka, normální, tak to nic moc. Jste v shopu, ani nic. Koupím tomáto další, ledičky. Zadní mail jsem Team Jandel, nejsem Team, jako Team Sami, jako mně přijde, že Sami je celkem taky dobrý, ale prostě Jandel je prostě GOAT, víte co? Hele, říkám vám, že proč neměl Adminvar i jakoby měl Adminvar Sami a Jandel. Proč tam nebylo třeba 99 nocí, to je taky kámo úplně kámo dobrá hra, hraje to celkem hodně lidí. Ne. Jaj, omlouvám se, zase mi spadl telefon, tohle je nemožné toto. Omlouvám se, už se to stalo po druhý. Kámo, jestli to ještě jednou opakne, tak se extrémně omlouvám a vy mi určitě budete psát hejt komentáře. Omlouvám se. Nevím, jestli komentáře budou zaplý. Come on, lidičky, dejte like a odběr, ať mi padne třeba Bunny nebo Pejsek, nebo prostě dejte like a odběr. Odběr Sami, teda odběr Jandel a like Sami. Jdeme na to. Pejsek! Tyhle to je nějaké velký, ne? 2 kila? Ohoho! Takže lidičky, máme prvního peta, jestli ho nechcete někdo tradenout, tak klidně můžete. Joinit můj nick je Nikulas, potržítko je to 8 a jestli ho chcete tradenout za něco dobrýho, teda co? Jestli ho nechcete tradenout, nebo jestli mi něco chcete dát za free, tak klidně můžete.
Já mám taky, když budu mít fakt hodně, když budu hrát hodně tenhle Grow Garden, tak vám taky něco můžu pak dát, když budu ho hrát hodně. A nebo bych si mohl, nebo ten Šíma vám dá, pety třeba. No, asi jsem petíka. Seed shop se změní za 3 minuty. Ledičky. Počkáme si. To je zlatý, já myslím, že to byl zlatý. To je strawberry. Ale v příštím díle necháme napapat ten beanstalk, ale co bychom mohli udělat ve 4. díle? Kdybych ve 4. díle, jo lidi, jednou jsme se Šímou přemýšleli, jako s tím kámošem, že bychom jezdili spolu na kole, tady v Plzeňském kraji, jakože by si Šíma vzal kolo, protože on bydlí v Bíněně Ves a já na Přibě. A vlastně, že by si vzal kolo, sem do tohle města. A že jsme jezdili spolu, že jsme vám udělali třeba nějaký vlog, že bys to, akorát, že to bychom museli nějaký, prostě mít nějaký, jak to říct, stojan prostě, no. Ale já to máme v knize, nějaký levely, co to je? Ukáž, planty, jo, planty, ukáž. Nejlepší jsme měli podle mě kaktus, romanesko, vlastně on mi to dával Šíma, vostla, valuable. 42 kg, to jsem, jo, kamo, tak OK. Planted, sold, harvested. Právě to mi dával Šíma, akorát, že já jsem to měl jenom v ruce. Jo, tady máme nějaký ty questíky. A jo, sell 500 strawberries, to už mám hotový. Tak si tady jdeme nějaký ty pozvednout, co mám legendary. Lidi, fakt se strašně moc omlouvám, já normálně, kámo, prostě to pořád opakuje. Já jsem normálně, já si musím koupit nějaký stojan, omlouvám se lidi, já to mám jakoby položený opětí, já fakt nemám stojan nic, protože jsem na tohle nemyslel, protože vlastně, já prostě nebudeme to teď kupovat, že jo, než budeme mít to stojan. To chtěla počít, tady můžeš mít i Optine 1 drakun? Ne. Divine Achievements. Kterou 3500. Co tady je v těch? Optine to Caterpillar, to je až. Tady je Optine Dragonfly, Optine a Red Fox. Co? Je tady někde Optine a Raccoon? Optine není. Optine Raccoon bude podle mě tady. Tak ne, není. Máme peta, jaký jsme měli, máme jenom doga, no. Hele, řeknu vám, že tady je Raccoon. Ale myslím si, že jako Kitsune, no, šel by trade, no. Kdybyste měli Butterfly a Discoby, tak to je 8 trilionů, bych řekl, jakoby oba dva. A vlastně ten Raccoon stojí něco přes 1 kvadrilion, něco, 1 kvadrilion 100 trilionů, já nevím. Myslím si to tak. A kdybyste to raidli, Butterfly a kamo Discoby, tak máte úplný profit. Jinak lidičky, tohle by bylo pro druhý díl z Grow Garden všechno. Pokud se vám tenhle díl líbil, zanechte like a odběr se zvonečkem. Prosím, odběr. Ne, prosím, aspoň trošku, nebo jako nemusíte dávat odběr a like, ale aspoň odpověďte v komentářích, jestli budou zapnutý odběr, channel a like sami. Čau.